To mě poseruje. To je nějaká sračka. Ahoj, jak je? Z tebe si dělám slaninu. Pum. Tanžerové. No jo, ty budeš vyhromený. Ať si s tebe dělám slaninu. Tak, pěč chutnej. Mám hodně spočního, taky takový. Žrat. Nenávidím tu tvoji náměčnost. Vždycky tady všude všechno rozmrdáš. Ale to není pravda. Ale. To je nesrovnitelný chtějí mi napadat léky. A jenom si nadávat hned na královnu, která sem přijde a bude zase buzerovat. Tady není svoboda v projevu, vole. A ten máč? Čo, tady jsem tě měla za ten koks. To je můj koks. Soska. Ahoj, princezno Píča. Jo, Píčák. A ještě je špageta. Je to sestovina, ty debile. Jsme sestovina. Máč padáka. Konečně chceme. No, čeho jsem to. Jdem ty toho chudává toho, jo. Dávač. Jsem se zakous. Ty svině! Ty vole, to mělo být pro královnu, ty píču, tady mě dají potratit. Vezmi potrat, ale. Ty vole, uklid se, řekni si příběh. Tady jazyk, bylo to otrávené. Já jsem královna ochutnávačů. Jsem totiž umný proti látkám, které jsou jedovatý. Třeba tahle sračka otrávená kyamintem. Čus pičis. To je moje nové intro, když jdu někam, vole. Úžasné, jako tahle sračka. No, to vole. Sama takovou mňami. Mňamika. Ahoj. Co? Jsi? Ty vole. Tak to vypadá hezký. Jo, je to všechno nezežeru. Jak se tady, no taky. Ne, žlutí se mi páčí. Přesně. Chutný potrat. Žertuju. Hrvu se do prdele. Mám se nejdíl dole. Takže fuj. A ani jednoho nevezmu. Tohle. Většinou okolo to ti Black Ops. Tam s ní snajdu. Horsí vám hubou na sračky. Ty vole, strašný případ. Dělej, no tak uklidni se, já potřebuji srát. Chci, aby ten tvůj zasraný oběd předčasně zněl. Ty vole, drž hubou. Já potřebuji taky chcát, ale jako to bude ahoj. Jo, já jsem včera piču, ale to nevadí, tak co chceš. Jo, já potřebuji srát, vole. Ne, já to mám. Jo, jsi? Ne, ty jsou rostlinní, je to jídlo, víš? A jestli chce tam tě to v tom ty jako mažičky. Ne, je rostliny. Halo, ty vole, vy to máte taky? Halo, chci papu. Se normálně, ne? Tak, to tě odradí, ty skurva na píčo. Tak. Je ráno, ty vole, timeset, ty vole. Noč zase ovládá Minecraft. Ty vole, nesmím. Píču, co to kurva? Pomoz! Co to? Ty vole. Fuj. Někdo mi nebude na můj ksicht být hnědo pečovou masku. Fuj. No, ty máš v té tačce. Já víky zabijeme tankem, tím rozjedeme nebo rozjebem. Ne, jsem se kouknu na vraždění. Prostě je někomu dám. Debile, nepoznač srandu, ti suché. Suché jako sněk. Mám 20 minut dneska. Jo, proč ty titulky pínu dělal bez slovenský, nevím. Je to prostě slovenský a hotovo, Tak, na to, ale těma neukladač jablka. Trojci. Začení a píče. Píče jako to víc za ti píču. Dívat. Jdem, go, let's go. Boom, bitch, krve. Ty se vykrastá píčový paň. Tady jsem tě vybívat tu sviní.
pomoct. Obsadil jsem se o vesnici. Nepoznám ten hmyz. Ale nepoznávám prostě, netučím, co to je, co to je. Tak a po menší rodu. Dobře. Dík si nestratil do ucha. Jinak ti prostě člověk. Chtěl si malou radu do života, tak tady ji máš. Je to pičo, nepomůže nám. Třeba ta piča a člověk cestou na život, tak a ten je to celý zničený. Ty vole, ona se hajzli, že si najít zámku. Se Spikem. Dívat se to. Piu, bitch. Boom, headshot. Ty vole. Tu snajperku. Táto s tou snajperkou umí. Hele, tam je ta piča. Přijďte. Miau. Takový zastavte, vole. Tak. No tak vstaňte vy píče, nebo já mě vyhujím. Co to? No, to je to takový svině, víte. Ano. A zaplatíte svůj škodu, ty vole. Bum. Za trvá, ale vezme to jako napadení a vaše prase nám brát peníze. No, dělaj, tady vezmu barák celý. Jo, rozumíš? Ne, ona se postavila a má ty zákonní psa. No, tak na to se hraje. Je to dále se vlastně. Ale potřebuje nám prostě daně. A v daní vaše procent. Hele, takže vám se budou spoustu těch celí. No tak trochu, budete čistit hajzy na mých záchodech. Brok se Spikem, který tam bude ukázat čujna. Jo, čujna, jakože se zahrát, a protože nemůžete píču. Ať těm budete každý den vzat píču. Non-stop. Non-stop počkat jako furt. Budete muset čistit ty hajzy. Tak, vy jste praskačení, to zjistit nebylo, tak. Tak, já jedu, mějte se píče. Já jedu a si tam nevyhovíte. Ten roh na píče, abyste měli první sex. Ač sex měl, já taky. Jo, ten chcípne. Je, ukáží. No, mama. Chcípne, Twilight. Ty píčo, ti vyhovím. Ty se vám tohle líbilo, můžete se shledat i jinou. No, tak případě a